Za vínem do Lihovaru se můžete vypravit v sobotu 18. září. Druhý ročník vinařské akce pořádá město Janovice nad Úhlavou v Janovickém Lihovaru. Vynikající víno z Mikulovské vinařské podoblasti bude rozlévat Klatovský spolek vinařů, Martin Vyskočil a Stanislav Kopecký. Mezi 14. a 17. hodinou zahraje a zatančí cymbálová muzika z Dolních Bojanovic Grajcár. Od 18 hodin vystoupí Hradišťan a Jiří Pavlica. Hradišťan a Jiří Pavlica je originální těleso, které s odkazem na lidové tradice překračuje hranice hudebních žánrů. Na závěr ve 20 hodin zahraje country kapela Pilouni. Chutné občerstvení připravují tradičně janovičtí dobrovolní hasiči. Vstup je zdarma. Tak nezapomeňte a 18. září přijďte za vínem do Lihovaru.